Ahoj. Nazdar, jak se máte? Nádherné pondělní ráno, moc se nám povedlo a navíc ještě kolo na kolo na radosti na našem Facebooku, kde padají věcné výhry. Já jsem parádný slyšel, jak se to roztočili 3, 2, 1, 5. Ještě je tam 7 cen. 7 cen, pojďte si zatočit, tak ještě. Přesně, než bude porada, zatočte si, pak to s šéfem všechno proberete. A vlastník nám řekne hezký form na začátek. Ne, neřeknu sám, my máme s Márou připravenou scénku, takže etídu. Pochopnické představení, to je zcela nový programový prvek. Hlasová hra, takže jdeme na to. 3, 2, na klapka. Kučera, prosím. Dobrý den, tady Kouba, policie České republiky. Je to pan Kučera? No, u telefonu. Pane Kučera, nemám pro vás dobrou zprávu. Vaši manželku přejelo auto. Ne! Ne, April, byl to traktor. Zlatá česká klasika. Písnička z Impulzovic krabičky.